naše Carmen je vlastně jako mladá holka, že jo? Je to holka, která zapadá do kontextu dnešní doby. Vlastně pracuje někde v baru, někde v klubu. Prostě zapadá do určité společnosti mladých lidí, který se rádi baví a který mají rádi svobodu a volnost. Já na té choreografii vidím zatím teda velký potenciál, že se mi vlastně na tom líbí, že je tvárná ještě, že se na tom furt dá jako dál pracovat. A myslím si, že i pro diváka vlastně tohle je důležitý, pak i v následujících reprízách, představeních, že se to furt jako někam posouvá, že to nestojí na místě a že ta choreografie je živoucím nějakým organismem.